Můžeš si sakra přestat zpívat ty písničky od Evy a Vaška, víš, že je nemám rád. Jedně bývám every day. Já to myslím vážně. Pane bože. Seru na tebe, jdu pryč. Tady je ten kripl. Kámo, ten tvůj pták zpívá horší hity, než hrajou v TV Šlágr. Když on se přihlásil do Superstar a potřebuje trénovat, je to Zlatý Slavík. Měl bys si slyšet, jak zpívám já. Já jsem byl málem v opeře, hajzle. Však jsem tě slyšel ve sprše. Bylo to fakt otřesný. Falešný. Můj teďka umí zpívat hezky, nech ho bejt. Takovou radu do života ti dám. Když chceš zaujmout ženu, musíš být na ní něžnej. Musíš jí koupit kytku a potom taky musíš jí pořádně vzít za kozy. Nech ty jedovatý, ty jsou pro Harryho. Návštěva tu bude co by dub, jdem to vymyšlet. Amálie, teď mi hezky řekni, co uděláš, až oni dojdou? První krok, co bude? Budu tancovat polku, abych zakryla ten poblitej flek na koberci. Výborný, Dudánku, co k tomu zaspíváš? Oh yeah, let's dance on the floor. Excelentní. No ty kriple. Co budeš dělat ty? Ježíš, jak to bylo ta rada. Nějak, že ji chytnu za kozy, jsi říkal, ne? Koukám, že jsi dobře zapamatoval, co jsem ti říkal, ale musím tě varovat. Na to budeš potřebovat minimálně 4 ruky, kámo. Pa, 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 na, na, na. Dobrý den, pane kriple. Jmenuji se Uchošuk. Co tady děláš, pane bože, ty čokle jeden bože? Můj panečík mě venčil a já jsem se ztratil a vůbec nevím, co tu dělám. Já tady ale nemám žádný psí žrádlo ani psí granule, takže odsud budeš muset vypadnout. Nemáte ani jednu granulku, tak co budeme papat? Já mám hled. To je náš vnuk, on rád masturbuje.